Nenáviděli mě bez příčiny. Až ale přijde ten utěšitel, kterého vám pošlu od Otce, totiž Duch pravdy, který vychází z Otce, ten o mně bude vydávat svědectví. A vy také vydávejte svědectví, protože jste od počátku se mnou. Toto jsem vám pověděl, abyste se nenechali svést. Vyobcují vás ze shromáždění. Ano, přichází doba, kdy každý, kdo vás bude zabíjet, se bude domnívat, že tím slouží Bohu. Tak se k vám zachovají, protože nepoznali Otce ani mne. Ale pověděl jsem vám to, abyste si v té době vzpomněli, že jsem vám to řekl. Zpočátku jsem vám to neříkal, protože jsem byl s vámi. Teď odcházím k tomu, který mě poslal. A nikdo z vás se mě neptá, kam jdeš. Kvůli tomu, co jsem vám řekl, naplnil vaše srdce zármutek. Říkám vám ale pravdu. Je pro vás lepší, abych odešel. Když neodejdu, nepřijde k vám utěšitel. Když ale odejdu, pošlu ho k vám. Až přijde, odhalí světu, v čem je hřích, spravedlnost a soud. Hřích, že nevěří ve mne. Spravedlnost, že jdu k Otci a už mě neuvidíte. A soud, že vládce tohoto světa je již odsouzen. Ještě vám mám mnoho co říci. Ale teď to nemůžete unést. Až ale přijde On, Duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy. Nebude totiž mluvit sám od sebe, ale řekne vše, co uslyší. Oznámí vám i věci budoucí. On mě oslaví, neboť vám oznámí, co přijme ode mě. Všechno, co má Otec, je mé. Proto jsem řekl, že vám oznámí, co přijme ode mě. Za okamžik mě už neuvidíte. A za další okamžik mě spatříte, protože odcházím k Otci. Někteří z jeho učedníků se začali jeden druhého ptát. Co tím chce říci? Prý za okamžik mě už neuvidíte a za další okamžik mě spatříte. A odcházím k Otci. Co tím myslí, když říká za okamžik? Nevíme, o čem mluví. Ježíš poznal, že se ho chtěli zeptat. A tak jim řekl. Dohadujete se o tom, že jsem řekl, za okamžik mě už neuvidíte a za další okamžik mě spatříte? Amen, amen, říkám vám, že budete plakat a naříkat, ale svět se bude radovat. Budete se trápit, ale vaše úzkost se obrátí v radost. Když žena rodí, zakouší úzkost, protože přišla její chvilka. Poté, co porodí děťátko, ale na trápení zapomene pro radost, že se na svět narodil člověk. I vy teď zakoušíte úzkost. Ale až se znovu uvidíme, vaše srdce bude jásat radostí a tu radost vám nikdo nevezme. Ten den se mě nebudete ptát na nic. Amen, amen, říkám vám, že o cokoliv poprosíte Otce v mém jménu, to vám dá. Až dosud jste v mém jménu o nic neprosili. Proste a dostanete. A vaše radost bude dokonalá. Dosud jsem k vám mluvil obrazně. Přichází chvíle, kdy k vám už nebudu o Otci mluvit obrazně, ale otevřeně. V ten den budete prosit v mém jménu. A neříkám, že budu prosit Otce za vás. Sám Otec vás totiž miluje. Protože jste milovali mě a uvěřili jste, že jsem vyšel od Boha. Vyšel jsem od Otce a přišel jsem na svět. Teď zase opouštím svět a jdu k Otci. Jeho učeníci mi řekli, ale teď už nemluvíš obrazně, ale otevřeně.
Teď vím, že víš všechno a není třeba, aby se tě někdo vyptával. Teď věříme, že jsi vyšel od Boha. Teď věříte? Opáčil Ježíš. Hle, přichází chvíle a už přišla, když se rozprchnete každý svou cestou. Necháte mě samotného. Ale nejsem sám, protože je se mnou Otec. Toto vše jsem vám pověděl, abyste ve mně nalezli pokoj. Na světě zakoušíte soužení, ale buďte stateční. Já jsem přemohl svět. Když to Ježíš pověděl, zvedl oči k nebi a řekl: Otče, přišla ta chvíle. Oslav svého syna, aby tvůj syn oslavil tebe. Dal jsi mu právo na všechny lidi, aby všem, které jsi mu svěřil, daroval věčný život. A to je ten věčný život, aby poznali tebe, jediného pravého Boha a toho, jehož jsi poslal, Ježíše Krista. Zjevil jsem tvou slávu na zemi, dílo, jež jsi mi svěřil, jsem vykonal. Nyní mě, Otče, uveď k sobě do slávy, kterou jsem u tebe měl předtím, než byl svět. Zjevil jsem tvé jméno lidem, které jsi mi dal ze světa. Byli tvoji a dal jsi je mně. Zachovali tvé slovo a nyní poznali, že všechno, co jsi mi dal, pochází od tebe. Slova, jež jsi mi svěřil, jsem předal jim a oni je přijali. Skutečně poznali, že jsem vyšel od tebe a uvěřili, že jsi mě poslal. Prosím za ně. Neprosím za svět, ale za ty, jež jsi mi dal, neboť jsou tvoji. Všechno mé je tvé, a co je tvé, je mé. Má sláva je v ní. Já už nejsem na světě, ale oni jsou na světě a já jdu k tobě. Svatý Otče, zachovej ve svém jménu ty, které jsi mi dal, aby byli jedno jako my. Pokud jsem s nimi byl na světě, zachovával jsem je ve tvém jménu. Chránil jsem ty, které jsi mi dal. A nikdo z nich nezahynul, kromě onoho syna zatracení, aby se naplnilo písmo. Teď ale jdu k tobě a toto říkám na světě, aby má radost v nich byla dokonalá. Dal jsem jim tvé slovo a svět je začal nenávidět, protože nepatří světu, jako ani já nepatřím světu. Neprosím, abys je vzal ze světa, ale abys je uchránil před zlým. Nepatří světu, jako ani já nepatřím světu. Posvěť je svou pravdou. Tvé slovo je pravda. Jako jsi poslal na svět mě, tak jsem já poslal na svět je. Posvěcuji sám sebe za ně, aby i oni byli posvěceni pravdou. Neprosím, ale jen za ně. Prosím i za ty, kteří ve mně uvěří skrze jejich slovo. Ať jsou všichni jedno, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Ať jsou i oni jedno v nás, aby svět uvěřil, že jsi mě poslal. Dal jsem jim slávu, kterou jsi dal mně, aby byli jedno, jako jsme jedno my. Já v nich a ty ve mně, aby byli dokonale jedno, aby svět poznal, že jsi mě poslal a že jsi je miloval, jako jsi miloval mě. Otče, chci, aby ti, jež jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já, aby viděli slávu, kterou jsi mi dal, neboť jsi mě miloval před stvořením světa. Spravedlivý Otče, svět tě nezná, ale já tě znám. Ti to poznali, že jsi mě poslal. A já jsem jim dal poznat tvé jméno a ještě dám, aby láska, kterou jsi mě miloval, byla v nich a já v nich.
Když to Ježíš dořekl, odešel se svými učeníky za potok Kedron, kde byla zahrada.